Ahojky, vítám vás u nového vlogu. Je to zase vlog z Hasičů a dneska mám soutěž cyklo z 3-kilometrovém vlogu, takže se máte na to těšit. A já vám ukážu teďka outfit, co si teda beru. Beru si kraťase, takhle tyto kraťase si beru. Jsou to černé, ale vezmu si ještě černé takové prostě tepláky, které jsem si kupovala, protože ráno je vždycky zima, takže se nechci brát jako hned kraťase, takže si vezmu i ty tepláky a potom se převleču. Zase na soutěž si beru toto tričko. Já tak maminka dala. A nevím, jak si mikinu, to vám ještě potom dám, jako ukážu. A beru si, protože budu mít ty kraťase, tak budu mít tyto návleky ještě. Protože to 3-kilometrový běh a ve 3-kilometrovém běhu tak máme, že běžíme 3 kilometry, ale co 500 metrů máme nějaký prostě úkol. Třeba značky, střílení ze vzduchovky, přelezání, skok, zdraveda a tak dále. No tak já vám ukážu ještě ty tepláky, co si beru teda. Takže a beru si hned jako ráno, protože se nechci brát jako hned jako ty. Tak si beru tyto černé tepláky. Vidíte se to černé. Tak, to si beru k tomu. A potom si beru toto mikínko zase. Zase moje oblíbená mikínka. Protože víte co, ráno je vždycky zima, tak si radši vezmu i tepláky. No a teďka jako se převleču a tak dále a potom si uděláme spolu účes a ještě nějaké věci. A já začnu taky mini study time. Já úplně jsem šel spát v 10, úplně nejdu spát, že vstanu v 5 ráno. Vstal jsem ve 4:55, jo. Potom jsem si řekl, že nebudu stávat v 5, dám si budík na 5:30. Přesně řečeno jsem stávala o 5:30. Potom jsem ještě nafoukla a stávala jsem 6:22. Takže já nevím, to se taky startem, že když stáváte v 5 ráno, z toho vyjde o 5:30 a z toho vyjde, že stáváte 6:22. Takže já se to teďka převlíst. Takže máme to fitček, tričko, tepláky, ponožky, takovéhle. No a potom se ještě k sobě beru takhle kraťásky do baťušku a beru si návleky. A já si vás teda předám sem, takže si dám udělat účes a tak. A teda já jsem si vzal ještě baťužek a také věci. Počkejte, že se jenom židli. Tak. Já jsem si svůj baťužek. Vyberím ten baťužek tady tímhle, jak minulou soutěž. Mám tady. Já to rozhodlený. No. Mám tady svoji kočičku. Dám si tam svoje návleky. Kraťásky. Tak. A teď si tam musím dát tady tuto věc. Nemůžu vytáhnout tyto dvě gumičky. Ale v tom mini věci mám mini parfémík. Ale dám si tam ještě tenhle. Protože ten je nejlepší. A ten jsem tímhle navádám ještě teďka. A dám si tam tyhle dvě gumičky. Dám si tam balzamorty, skřipec, protože já vždycky nosím jako někdy i skřipec, že, ale jako to mám radši, kdyby jsem třeba zapomněla gumičku. Tak, že tam dám parfém, no, takže, a beru si tuto, nebo, já nevím, jakou gumičku si vzít, no, nebo si vezmu neutrální bílou prostě.
Neutrální bílé je nejlepší. Já včera jsem měla ještě narovnaný vlasy, protože jsem byla mokrá. Kvůli toho, že jsem musela mít Ice Bucket Challenge. Já jsem musela být na Ice Bucket Challenge. Já jsem byla nominovaná na Ice Bucket Challenge. No, takže tak. Tak já se vám ozvu, jak budu mít udělaný účes. No, takže jsem se musela dělat takový mini cepánek, protože tady mám vždycky mini ofinku. A teda jdeme dělat ten solík teda. Já tady mini cepánek teďka neřešťa, já tam potom dám, ale já se potřebuji našesat solík, že? To jsem Martina neřekla, že musím mít helmy, ale nemusíme mít helmy. Já nevím, kráva jsme nebyli, že budeme mít helmy. Tak. Nevím, co právě to musí být, protože mám mini ofinku, kámo, nedostá ofinka. No a já prostě jsem taky debil, že já jsem si jednou musela trošku stříhnout a najednou musím nosit cepánky mini. Ale jako mě ty cepánky mini sedí, že? No to není tak moc poznat, že? Když se budu takhle solít nějak vysoký, prostě to není nějak moc vysoký. Takže na svůj baťušek si beru tento kompas, protože je to znak našich hasičů a ještě jsem úplně unavená, kámo. Musím patrně potom to mám červený trochu. Ještě si teďka vezmu brýle. Tak, jako parfém. A já tady mám vršek. Já bych měl i vršek. A já nevím, kde ho mám přece, že? Takže já ho zkusím najít, jo. Takže za chvilku zalezu. Jo, našel jsem vršek. Takže mám to i s vrškem ten parfém. Takže mám dva parfémy, jeden mám mini. A já trochu větší, ale to se dochází. Takže tady to ještě dám toto. A pak mobil a peněženku, to tam můžu dát teďka. Já můžu ti ukázat. Takovouhle peněženku si beru. Ještě si tam dám deníček, ten si taky ponesu, ten si taky, a ten vám taky ukážu teďka. Tento deníček, tady mám takhle styky na oci. A plus, co do něho takhle můžu rychle kreslit, nebo tak něco. Na tu deníček. Tak. A potom si budu ještě tento mini skřipec, ale ten si dám asi někde na ten baťušek, protože já miluji, když mám na baťušku nebo na mikině takhle skřipec. Takže, Počkej, tady se to... Ne, já ten skřipec tam tady schovám takhle opatrně. To budu mít i brýle a ty oni bojí jako normálně. Nevidím. Musím mít tady antistresovou hračku. Tady si beru moji ťapku. Tak. A to mám všechno v té mini kapsičce. A na té mini kapsičce bude kompas. A vidíte, že já tady mám kompasy. Tady ale naopak. Nemám teď správně. Já se omlouvám, ale já teďka nebudu mluvit, protože se teďka soustředím, aby jsem tam dala ten kompas. Jo. A to je ten kompas teďka. Takže teďka jenom zapnu batoh. Tak a můj baťušek je teda připravený. A že si dám pití, které budu mít v tady této flašce, ale to vám ještě všechno ukážu. Takže se uvidíme, budu hasičár nebo ještě, jak tam dám pití. No, takže beru si toto pití. Dám si tady do baťušku. A to je ta poslední věc, co si dávám do baťušku. Protože mobil se nedává někdy do baťušku, tak si prostě beru vždycky v ruce.
A nebo když ho dávám do baťušku, tak budu máme soutěž, anebo prostě jedu v autě. Ale když jsem stál to, že mi můj kamarád tam mobil, protože jsme nevěděli. A tak dále, no, tak. Takhle tyto botičky si beru na běhání. Mám je na běhání, protože se nejlíp běhám. No a tyto botičky jsou prostě nejlepší. No teďka si jdu ještě stáhnout nějaké hry. Aby jsem měla jako nějaké hry prostě, aby jsem měla nějaké hry, kdyby jsem se prostě neudělala v autě. Nebo tak. Jsou se nejčastěji brýle. No prostě, že když si prostě stáhnu nějaké ty hry, tak jsem prostě happy jak dva krepika. Já jsem happy jak dva krepika. Ne, dělám stranu. Prostě když si jako stáhnu nějaké ty hry, tak aspoň mám něco hrát, že? Ale musím si stáhnout milion těch her, protože já mám jenom třeba 2 hry. No a tak nějak prostě, takže. Tak. A já mám vyčíslené brýlky. Tak až jsem si vyčíslela brýlky, no tak já si ukážu ty hry a potom se vám ozvu. Takže už jedu na soutěž, ale ještě tam mám. No spíš už jedu spíš na jako do hasičárny, aby jsem to tam nachystala. A ještě si beru takové křoupky. A zapomněla jsem na tyto papíry na braňák. To budu ještě tomu učit. A teď budu dát boty a pojedu. Botičky si musím obut. No já nevím, jak je uvažu, že já musím nějak uvažit dobře. Já si obuvám boty. Byli včera na vycházce. Já mu to vyčistím z toho, neboj. Takže to jde umít právě, no. Pořádně. Tak, už mám takhle boty, jak to zavážu. Lanková předškola, víš, kolik jí šlo, celá škola, celý první stupeň šel. A co tam do kina? Já mám potom natočený pár takových věcí z cest a kde půjdeme a tak dále. Já se teďka rozvážu boty a uvidíme se u hasičárny. Já tě zabiju teda. Já se omlouvám, že jsem vám to moc nenatočila, ale já to tam nedávala. Já jsem prostě jako běhala jsem v pořádku, ale potom bylo tam vedro. Já měla ještě k tomu tepláky, dres, takže nic se mi udělalo špatně. No. Takže jsem tady doběhla s něma. Ale doběhli to všichni, kromě mě, takže jsme byli čtvrtí. Ale nevadí. Takže dostali jsme ale krásné dárečky. Tady ten sešítek, prostě od grafika, k tomu, tam se dá kreslit. Prostě kreslící deníček. No a potom jsme dostali, už mám si tady, takovýhle šturbíček, no v takovém sáčku. Další sešítek, to jsem s bílým papírem a já jsem to dokreslila a zdá Vítko, takhle. Potom já jsem si koupila tady tyto 2 lízátka. Potom jsme tam měli takové pistáciové, kukuřičné takové trubičky. Já jsem tak cípala, že mi maminka musela koupit jonťák, to je od Sentexu. A měla jsem ho 2krát. A tady mám ještě jedno pitíčko, tady je to takové pitíčko.
A potom jsem dostala ještě takhle nějaké snacky prostě. To byly dobré. No a to potom ještě tady lízátko. Tady jsem si koupila potom sama Karibik a to je tuška. A jako další jsem dostala tady ten jonťák. To je prostě od tohle Sentexu prostě, ale jako... Mamka mi koupila ještě jeden. No a brachovi koupila taky, protože on si podlomil kotník. No takže jsme, ale Kajdo zůstal zase na 7. místě. Na 7. místě, no. Určitě. Na 7. místě a já jsem dostala na 4. místě, na ten mi všechno padá. Potom jsem si koupila Jupíka. Tady mám další jonťák. No takže, jak jsem ukazovala, tak jsem si kupovala ještě jeden jonťák. A mám tady ještě jeden, který je vypitý. Ale to jsem našla teďka. Já jsem si to přilila do svého jonťáku. A mám to ještě svoje pití. Takže mám to pití teďka hodně. Nejlepší je jonťák. Takže tam prostě prodávají takhle jako výborné vody, když je to prostě jonťák. Jonťák je na to, že abyste jako měli dobrou kondičku, abyste jako prostě i tak jako prostě já jsem to úplně chcípala, protože já jsem taky jako debil, že prostě, že já to neumím doběhnout celý, že? No takže toto by jsem asi ukončila, tento vlog. Tato soutěž jsem si užila moc. 31. jak jsem říkala, 31. května vyjde další vlog. A to bude z požárního útoku, takže to na to budu natáčet trochu víc. Takže já se s váma loučím, budu ráda za zhlídnutí, sdílení, lajky, komentáře, prostě za všechno, za odběry. Nemusíte dávat odběr, nemusíte to, ale jako byla bych ráda. Takže já se s váma loučím, takže ahoj!